motor. Vystupujte vpravo ve směru jízdy. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Přestup na linku S a další vlakové spoje.
Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Hradčanská.